Ahoj, tady váš železnorský kat a video z Hradce Králové z arény Phoenix, kde teď v neděli byla kropička, kde se sešlo teda 90 lidí, což je dost přes limit arény. A jinak byl styl hry na bombu, ale já na scénáře nehraju. Ale v záběru jsem měl pěkný fakt dost, ale musel jsem to smrsknout do 4 hodiny, tak snad to bude stát za to. Tak podej hlášení. Hele, tadyhle, to nemá cenu líst, ty vole, tam jdeš na popravu. Ten je tam někde zalezlej, nad ním se pohybuje náš červený, střílí na nás. Absolutně nechápu. Tak jsem to Manovi říkal, vysadat se na ně, ať si tam dřepěj, vyhrnout se tadyhle a oni se pak stejně budou muset přemístit, vole. Je dole. Ten je dole, ten už je dole. Ale tak víte co? Tak teď tak kryjte, já se zkusím dostat dopředit. Okay. Tak když tak si pejte. Mám. Já to zkusím, vole. Bacha. Tak jdem. Sorry, to jsem byl na tebe. Já jsem vdávám, jo, já tady ležím na zemi a pravuju zbraň, takže... Takže mě nezabíjí, zabíjí jenom toho, který stojí. No a nevím ani kde seš teď, takže jako... Tak stáň, ať běž do pryč. Tak jestli chceš, tak běž taky. Tak běž. Hej, já jsem tady sedím, snažím se to jako dělám a jdu, jo. Sedím tady na zemi, jo. Počkej, co je, vole? Co seš za barvu? Aha, ale mě to netrefilo, ale. Kryj to tam, tam tady ten vchod. Ne. Tady zpoza zdi, tady ten vchod. Tahle ten nalevo. No, mám. Mám. Není ti vůbec rozumět. Píčo. Oni střílejí dírou, vole. Jau, do prdele. Mám. Oni střílejí dírou, vole, v paletách, kundy, vole. Někomu z vás to může přijít jako brečení, ale prostrčit hlaven dírou v paletách a posypat tím někoho je fakt podlý a nedělá se to. Vole, dírou v paletách, že jo, vole. To nemá, vole. Nemá, no. Jo? Jo.
OK, já tě budu krejt. Ale tady nám jdou zprava teď, vole. Jakou zprávu? Jdou do městečka tamhle. Kreutě. Já mu dal headku. Má. Jednoho jsem sundal. Je tam další. Už vím. Sundal jsem ho. Do píči. Ale Míšo, někdy zprava budeš mít možná sniper, protože jsem letěla 1 rána. Ještě jednou, Míšo. Konec. Kubo, jak to tam vypadá? My se vracíme ty z respawnu. Pavle, vem to jít zprava. Ty tam máš lepší krytí. Dva dole. A nevím, jestli je to náš nebo ne. Na tom kopci. Mám! Teď za piču všichni kempy, vole. Nejsou tam naši kluci. Nejsou tam naši náhodou. Ale tam je jeden sniper, který nás tam sundal. Jo. Jaký YouTube kanál vlastně máš? To se pak dozvíš. Dobře. Geronimo! Jau, kurva! Ty jsi s náma nebo proti? Ah. Tamhle si to kryjte, tam jsou taky. Ale je okno Maringoce. Jo, beru si ho. A ten je s náma. Jak to vypadá? Kde? Vypadá u toho... On je nahoře. Byli tam nebo ne? Jdu. Jo, Počkej. vidím. Ho vidím.
No, za věžíčkou tej. Byli tam už nebo ne? Víte něco? O bludišti? Nebo U toho Má, je dole. praporku. Jo, ne, nebudu já. Čau, Pavle. Ale mám tam jednoho vedle věže. Jo. A u Mariny? Mám? Kurva. Tak máš mít reflexku! Stáčí? Mám. Své na brejle, ty vole, hezky. Na levou? Jo. Vole. Jeden dole. Já se nemám kam stáhnout. Míšo, stahuju se. Potřebuji krejt. Je dole, je dole. Sundal jsem ho. Vizuální kontakt žádný. Já to jdu vzít dolejškem. Nic nevidím. Je dole, ale někdo sem střílí.
Nejspíš jsem sundal toho, co po tobě střílel. Konec? Ale ty se nám vykecávají nebo hrajou do prdele? A to je vole. Jo, ty ještě máš, jo? Já jsem chodil hned teda, no ale ať se to rychle vystřílí, že jo, mají běžte. Právě tím, že máme jenom 2 životy, tak to je hned podle mě